Vítejte u dnešního videa, já se tady pokusím co nejlepší tady v tom světě s TNTčkama, kde je fakt hodně TNTček, takže jsme střesadlem, ukážu tady tahle, my jsme se jakože snažili co nejvíc tady zapálit, tak tady teda zapálit jakože můžu, že můžu bouchat, tady nemůžu zapálit, tady můžu bouchat, ještě bouchat nebudu, protože už někdo může docela chodit, jakože. Kdykoliv budeme nějaké TNTčko zapalovat, tak kdykoliv si budeme muset dávat pozor. Je strašně moc TNTček, takže všechny poberu. Teď bude za 100. Střelný prach, takže potřebujeme creepery. Ukáže jakože, jak se kraftí to první TNTčko, co tady můžete udělat. Co jsem si kraftí takhle. Light TNT. Vlastně jinak se to kraftí jinak. Jsou další 2 TNT, tady jsou tady takové za železnýma mřížema, co asi... No tady to asi rovnou zapálit krásně. Tady to asi nezapálím. Ještě dáme endový prut. Jakože nějak moc nejde skákat. Nechápu, že to nejde skákat. Kdybychom udělali takhle. A pak uděláme takhle. Že on se nedá postavit takhle. Aha, to je divné. To je fakt divné. Třeba jeden cud. To je raz. Že já asi nemůžu. Jdeme si na Enderport. Tak se vystavíme z TNTček, to bude vlastně nejjednodušší způsob, jak se vystavit. Vystavíme z TNTček. Hop! Co to je? Sound TNT? Tak to není asi úplně nejlepší TNTčko, ale já jsem pořád rád za nějaké TNTčko, než za žádné. Stavíme trochu. No, co tady? Následně to je docela. Ty endové proty, já trochu zkazily. Ne, to třeba ještě tady tohle dneska. No, to se taky ne, takže nikdo nemá žádné ty. To je takové, jo, tady je tohle. Také TNTčka z další třesadlo. Když tak ty hodit třeba. To je půl blok. Ne, není. Není to půl blok. No, creeper to je docela hotové. To je až budeme sadit. Takže si tady uděláme tvořící stůl, se bude hodně hodit. A takže tady uděláme takové nějaké Pojď vám jak se to TNT crafting, jsem nějak takhle to creeperové, nebo naopak. Jo, přesně takhle se craftí. To creeper TNT, když to zapálím, takže tady se vyko... Zapálil. Creeperové, takhle. A oni vybuchují. Jsou divní. A teď už asi jsem divný já. Jsou nějaké schované TNTčka. Proč to vlastně, to je to... To je nějaký, to je to šípové TNT. Je to šípové TNT. Prostě počkat. Já jsem trouba. O!
Jo, tak jsem nějak přesně tušil, že se to stane. Tak Creeper TNT asi radši tady nebudeme dělat. Ještě zkusím, co teď tohle, tady nějaké stromové TNT. Kámo, ti daří, ty mě tady nemáš rád? Ahoj. On chce vyhoutnout. Jsem domů, Creepři, nebo co? On tam chce vybouchnout. On tam chce vybouchnout. To vybouchni. To není moje městečko, takže tady ten Creeper, jakože já vám jenom řeknu, že tady ten Creeper tě může zabít. Ty kříku, kde jsi Fred? No, můžu říkat Fred a už půjde za mnou, protože mám rád Freda. No, Freda. Pojď za mnou, Frede. Pojď za mnou, Frede. Pojď za mnou, Frede. Tady vykopám cestičku. On Fred mě nemá rád. On mě asi Fred nemá rád, takže... Aha, já ho zapálím. Zapálím. Já jsem zapálil. Jaké Fire TNT? Či takové Fire TNT? Ono! To, kámo. Promiň. Jenom ti řeknu, že to je takové. Paní to nebyla, tak jsem se s tím... Tak promiň, paní. Omlouvám se, že jsem vás tady zabil. Máme jediné jídlo. No to není úplně nejlepší. Protože vlastně neumíráme na hlad, to je trochu divné. Je nějaká tohle, to je nějaké TNT, Creeper TNT, klone TNT, co to znamená? Počkej, já další uteču. Jo, tak to jsem udělal chybu, Udělal to něco? Jo, on se klonuje? Určitě neříkám, že se klonuje ještě jednou. Ne, už se neklonuje znovu, ale jakože tak tohle pomoct. Až to Creeper, to bylo zase z nejhorších asi. Tam je nějaké maj. Co to je TNT? Maj TNT? Co nevím, jakože to znamená. Počkej, TNTčka, tady je hodně TNTček, tak já poberu všechny. Hej, to mi říká hej chlápek. Maj, co to je? Moje, jakože maj, moje TNT? Ale to není moje TNT, takže to asi tak nebude. Máme nějaké jídlo, houbový guláš, to se nikdy vlastně, že můžeme to sníst. Můžeme tady zapálit toho chlápka. Prší, takže on se to nikdy... Přijď to on zmizí? Přijď. Tak ten kam se si mrtví, že? Tam spadly šípy. To nebylo nějaké super TNT, ani nějaké moc jako špatné. Máme horší TNTčka, takže... Kámo, ty, já mu tady ukážu. Počkej, já mu tady zapálím sound TNT. On tam bude. Doma, co to je? To tě nikdy nepomůže? Ne. Tak bude 1v1. Kolik tě umírá do prčic, prosím? Kolik tě umírá do prčic? Tak kolik tě umírá do prčic? Kámo, prosím. Teď nesklam mě. Nebo můžu takhle hitovat? Bože, on mě se to zabil. Nevěděl, že on mě se to může zabít. Já si jdu pro své věci. Své krásné věci. No, tak už víme, že zombíci jsou nebezpeční, hlavně s lopatou. Ten mi ubral fakt hodně velký poškození. To jsou další. Že to je jiné. Ten s lopatou to ubírá strašně moc. Oj, kámo, já tě nechci se s tebou zahrávat, protože jdeš mnohem víc ještě ostatní. Máme 3 Creeper TNT. On hrají strašně moc, tak to nemá šanci ani zkoušet, jak porazit. Strašně moc zombíků. Protože se nastavení dáme minus milovná, protože takže teď tady že tímové nejsou, ale mě to strašně vadilo, protože tady se vůbec tenhle, že je strašně těžký dohrát.
No železo. Tady ukážu, jak to s těma creeper tentama funguje. Že já vlastně nemám přesadlo. Já jsem to umřel vlastně. Jsou ti dva roboti, co je... Tady nějaké obří TNT, jakože fakt obří. Jsou nějaký hej chlapy, co říká hej. Tady je nějaká obří cedula, takové nějaké house TNT. Co vezmu tebe? Když si vezmu přesadlo, to jakože já neumím moc jako dělat. Jo, víte tam... Aha! A tady si teď musím natěžit dřevo. Bych si vyrobil stůl na tvoření. Tak zkusíme, jak to house TNT bude dobré. Kde se to vyrábí? Protože to bylo takhle nějak. Nebo že to bylo takhle. Jestli TNTčka byly takhle, to nějaké věci byly takhle. Nějaké věci, určitě to bylo naopak, že jo? To bylo naopak. Tady ty ostrony byly právě takhle. Teď ty to bylo nějak takhle udělané. Určitě to tak. Zkusíme. Jo, takhle. House TNT. Já bych to se rád zkusil, co to je za TNT. Jakože možná to bude, že vybuchne a udělá to nějaký barák. A padám. To má tak je. Ale jako tady je takový mini barák, jestli něco nějaká tuhle, nebo tak... Že tady je úplně, to je takový barák pro ty, kdo se chcou zabezpečit před... Jo, tak to má asi, když se vyplatí asi. Ale tohle nebylo vůbec špatné TNT, jakože já bych tady fakt chtěl zkusit skoro všechny TNT, jenže ono většinou každý chlápek to říká nějaké hej, nebo také. Měl vidět, že dál se někde. Takhle jako se to přesně ničí. Děláme to něco? Se drží životy, to je trochu divné. Co tady je? Klone TNT a Creeper TNT. No, ani jedno z toho není nějaké super, ale... Když uděláte Creeper a vedle toho klone, a první zapálíte to klone, a až pak to Creeper. Tak je to pak strašně velký výbuch. Teď tam budou creepři a teď je to zabije. A počkej, jsou tady vůbec nějaký creepři teď? Tam si úplně nechtěl být se mnou. To se teleportnou. Tady jsou creeper TNT, tady jsou samé. Já myslím, že za toho zároveň bylo bezpečí, nemyslím si, že to tak bude. Co to bude nějaký creepři? Ono za ně creepři nejsou. Co to je? Tak to je asi nějaké divné. Já to můžu zabít normálně, protože úplně klasicky se také můžu zabít. Ale to je prostě tak, to asi nic neudělá. A on se mi už rozbíjí pomalu. Tak si budu šetřit trochu. Takový vstup. To tady, nějaká tohle, tady by mohlo být dobré. Heal TNT, počkej. Jak to funguje heal TNT? Co se stane, kdybych to tady vybouchnu? To nefunguje? Kam to zmizelo? Co prčit zmizelo to heal TNT? To je taková TNT místnost, tak jak to nazval. Time TNT? To bude nějaké dobré, To jsem přepnul na druhý den. Už je noc teď. Ale jakože to nedává smysl. Což může být noc, když jsem tady nastal. Už je tady, je to chytrno? To je bludiště. Jsou TNT pod tím. Tady už neprší. Tak trochu nebylo moc dobrý nápad. Takže takovou věž z TNT, tady všechny zapálíme. Jsme ubrali jeden. Jsme tady umřeli, tady je jaká truhla z jabka. Truhlu. Takže jste si trochu naučili, jak se vystavit a rozhodně to takhle není, že si dáte truhlu. První dáte branky. Můžeme se právě dávat takhle. A pak se vystavíme branky. Kočíte, tady dáte jabko. A pak takhle musíte skokat. Musíte si vzít tady hudební bloky. A pak už asi každý ví, jak udělat přesně to. To se nějak řeknu. Tady dáte na tu branku hudební blok. A prostě normálně skočíte a máte to jakože.
Prostě můžu říct cokoliv a kdekoliv. Že to můžu tady říct všechno, co chci. Ale a asi to není úplně nejlepší nápad, protože se z toho můžu taky otrávit a to není moc dobré, když se otráví někdo jiný. Že v realitě ještě je to ještě horší, než když to uděláš tady. Takže já bych to nedělal ani tady, ani tam. Ne, nevede to k ničemu dobrému. Tady ukážu, jak se můžu klidně zabít. Asi zabil, protože... No bude asi konec videa, tak jakože... Tak čau.